nejsou mistři, oni hlásají polopravdy. A já se nechci jako přidat k tomu hlásání ty pravdy. Maximálně chci mluvit a když chci takhle vystupovat, tak chci mluvit o tom, co vlastně já prožívám v těch stavech. Ne k tomu ideálnu. To znamená, když jsme teď vedli rozhovor o tom, jak věci vnímáme, tak to je ten přesně posun. To znamená, když my teď uděláme sérii rozhovorů, když tady teď máš být nějakou dobu, budeme se volně bavit a ty si to pak různě z toho vystříháš věci, které ucítíš, že jsou aktuální, tak je to prostě přirozený. Není to o tom, že přesně hlásáš, měli byste se takhle vohnout a tohle to dělat. Protože každý má to fyzické tělo jiný a nechci v lidech vyvolávat, že mě musí někdo napodobit. Jenom vlastně v podstatě to mistrovství každého toho jednotlivce je v tom, že si přizná jako všechny ty věci. A jestli je má měnit nebo nemá, to jsou lidi. To nejde prostě přeskočit. Takže jestli tady budou vznikat nějaký záznamy, tak vlastně je to záznam přítomný okamžiku dvou lidí, kteří se nějakým způsobem baví. A ty lidi, když si k tomu najdou cestu, tak si najdou cestu ne proto, aby k tomu vzlíželi a chtěli to napodobit, ale aby je to přesně jenom motivovalo. My to vím, že byla i vaše cesta, ta motivace. Pořád je motivace, inspirace, ale hlavně je to v tom, že já jsem to nemyslel, aby tě někdo napodoboval, já jsem spíš myslel to, aby lidi viděli, co ty děláš. A není to o tom, aby tě musel nějak napodobovat. Prostě je to určitý tvoje nastavení, tvůj styl, to, co prostě tou cestu, kterou ty jdeš, a na tom není nic špatného, to jenom... Jo, je potřeba hned na začátku říct, že ono to vypadá strašně růžově, ale vlastně i mě do toho ten osud nastrkal. A když to mám opravdu od začátku, tak tady byl malý kluk, který se narodil s handicapem ty levé nohy, která byla jiná, doktoři se s ním moc nevěděli rady. A ty tužby byly vyhrávat ve sportu. Jo? A najednou ti to bylo zakázáno. Takže tam už si tě evidentně osud strká někam, kde ty se ještě s tím pereš. Tobě v ty hlavě ty se s tím pereš, ty to nechceš přijmout. A jedno, jestli tomu bude říkat ego nebo něco, se vyhrát. A už tobě vzniká rozpol. Takže se musí s těma věcma poprat. Tak když ten život probíhá, že zažiješ nějaký úspěchy přes biznis, který tě naplňuje, ale když se pak zpětně podíváš, tak i ten biznis tě roztrhával. Sebral ti rodinu, neuměl si se milovat se ženama, protože si ženy bral jako kus zbožího, kde uvolní svoji energii, takže zase vidíš rozpolcenost, zase tam nebylo všecko. Takže zase si tě ten život někam strká. Pak si tě dostrká tady do ty situace, kdy se věnuješ józe, který ti je určitou dobu dobře, ale pak najednou zase se podíváš zpětně a zjistíš, že ti chybí ten venkovní život. Že ti chybí to obyčejné sdílení se, chodit na pivo s těma lidma, pokecat si, zažít i možná, co to je ta opice a plácat nesmysly. Ale už tě to k tomu taky zpětně nepustí, ale víš, že ti něco z toho života chybí. Takže zase tam je rozpolcenost. A furt vlastně v tom životě prožíváš rozpolcenost. Pak tě to dostane sem, kdy máš nevím kolik možností, ale jedna z nich je, víš, že ti dělá dobře ta yoga, ale něco ti chybí v tom životě. A ty lidi, i když sem chodí, tak ti furt něco chybí. Dobře, tak se pak zamiluješ, nebo přijde ti žena do cesty, je to hezký, ale v tom globálu ti něco chybí. V těch jednotlivých střípkách najednou zjistíš, že jsi schopný ten život poskládat, ale ten globál ti chybí. Takže ho začneš hledat. A teď už víš, že ho nenajdeš. Ani v honění v penězích, že to tě na chvíli uspokojí, že to ti dělalo dobře, ani v tom, že běháš za ženským a to ti taky dělalo chvíli dobře, ani v tom, jestli máš jednu partnerku nebo nemáš, to si všecko vyzkoušel. A vlastně a furt tě to vede do středu ty dlaně, kdyby tam byla věc. A teď přesně jsme se před chvíli bavili, jak to přijmout. No, jediný je stav pozorování, ale jelikož nejseš mistr, a ani nevíš, kdo seš, jestli seš učenec nebo kdo, to prostě nevíš, co seš, tak se v tom musíš prožívat. Toho si já vážím, že dokážu aspoň o těch věcech mluvit. Opravdu strašně
chtěl bych toho dosáhnout dřív, než budu starý, protože starý člověk už opravdu jen sedí na lavičce a je odevzdaný tomu stáří, že nemá sílu se ani zvednout a pomalu ani dát lžici do pusy. A teď si vím, že jsi schopný to zažít v takovém aktivním věku. Tam prostě já jsem přesvědčený, že ti to pak může otevřít dveře. Ale musím hned říct v tom rozhovoru, že to není úplně má volba. To se mě ten osud dostrkal prostě a dost tvrdě mě dostrkal přes bolesti fyzického těla, přes bolesti psychiky. Ale ve finále, když se zajímáš o ty duchovní věci a ty hodně čteš o ty psychologii a psychiatrii a různých věcech, tak víš, že to stejně venku nedohledáš, že je to chvilkový. A neříkám, že to mám úplně vyřešený. Neříkám, že ještě si k něčemu nečuchnu. A strašně mě fascinuje Osho, ten tvrdí, že buď se rozhodneš pro duchovní cestu, anebo pro biznis. A že obě věci nejdou skloubit. Ale zároveň on tím, že se stal duchovním člověkem, nebo on se stal osvícencem v tom životě. A myslím si, že já jsem u něj v tom centru v Indii byl a on měl na každý den jiný oblek, který v přepočtu na naše už v té době, před těma 30 rokama stál 60 000. A založil spousta center různých a měl několik Rolls Royceů, měl svoji vlastní ordinaci zubní a vlastně na to on nevydělával peníze. Jak byl osvícený a chodili k němu ty lidi, tak vlastně mu ten život jakoby sponzorovali, ale nejen proto, aby on mohl tu komunitu těch lidí kolem sebe stavět, aby ty, co nemají peníze, si mohli tyhle věci užívat. Takže on si byl schopný užívat peněz a přijímat je, ale nelpěl na nich. On taky za ten život přišel, to jedno centrum, s tou jednou ženou se nějak rozvedli nebo něco takového a toho jako slušně dokázala obrat, i když po něm bylo dost věcí. A umřel poměrně mladý, někdy jestli v 55 letech. Já jsem jeho životopis nestudoval, já nejsem typ člověka, který studuje extrémně životopisy. Za prvý bych si to ani nepamatoval, za druhý mám co dělat se svým studováním svého vlastního života. Ale ty jsi říkal, že to duševno, teda, že ten buď to je duševno, anebo biznis, že se to skloubit nedá, tak on to asi myslel tak, že vlastně skrze tu duševno ty nemůžeš profitovat, jakoby na tom... Jasný, protože já furt doufám, se to skloubit dá. já si to moc přeju. Myslím, že tam je ten hlavní háček Bůh dal, Bůh vzal. Jedno, jestli Bůh dal, Bůh vzal, život dal, život vzal, jedno, čemu chce kdo věřit nebo ne. Už jsme se taky bavili o tom věření. Prostě ten náš mozek má potřebu furt něčemu věřit. Má potřebu věřit, že tohle dobře dopadne, má potřebu snít a tyhle ty osvícenci říkají, že vlastně k osvícení došli v přítomném okamžiku. Takže proto on tvrdí, že když budeš cestou biznesu a budeš hodně snít, tak nejseš v přítomném okamžiku, jako furt se za něčím ženeš a furt vlastně utíkáš od toho středu. Tam je to napsané, nebo tam je to potřeba pochopit mezi těma řádkama. A myslíš, že jakoby my se ženeme dneska za něčím furt o kus dál, protože to pro nás znamená jakoby rozvoj, anebo protože to je možná součástí toho, co ta naše společnost od nás očekává, jaké jsou na nás kladené požadavky už od školy, už od rodičů vlastně. A nebo to je prostě přirozená lidská vlastnost? Okamžitě, když jsme dal tu otázku teď, tak mi přišlo, že jsme nenaplněni. Je to přirozená vlastnost, kterou si máme odžít, máme si přirozeně odžít to nenaplnění a za něčím sehnat. A kdy to skončí? A to naplnění teda je co přesně? Nebo... Naplnění je to, že dokážeme sedět v klidu, ne z donucení stáří ani nemoci. A že nebudeme mít potřebu někoho jakoby přechytračit.
že maximálně si s ním dáme tu soutěž. Jestli budu rychlejší v běhu, nebo jestli dokážu nějakým způsobem, ale furt to budu brát jako hru. A vem si, kdyby my jsme tak máme oblbnutý mozek, že kdyby teď zmizely peníze ze světa, tak my si nevíme s těma životama rady. Prostě my už jsme tak závislí na tom vydělávání těch peněz, protože si myslíme, že jenom za vydělané peníze si můžeme pořídit něco jiného a je to jedno, jestli ten klid, nebo jinou materiální věc. Takže kdyby teď zmizely peníze, tak my jsme strašně nešťastní. To vůbec nevím, jak tohle to může dopadnout. Protože my máme motivaci jenom peníze. Já jsem si s tím myšlenkou zkoušel hrát. Chodí mi sem lidi na jogu a někdy přijde 1 i 2 lidi a někdy to mý vědomí říká, že se mi nechce cvičit. A já naštěstí necvičím hlavou, musím cvičit z nějakého toho vnitřního přesvědčení. Takže 5 minut si počkám a pak začnu cvičit. Ale pak tam přesně chodí otázka. A cvičil bys, i kdybys nepotřeboval peníze od těch 2 lidí v této době, která je. A to jsou přesně ty hranice, kdy si musíš odpovědět sám. Jako. To se ti to dobře cvičí, když je 20 lidí, že jo? Ale když jsou 2 lidi, tak jak se ti cvičí? A musím říct, že jsem nepodleh jako tomu, že se mi cvičí špatně. Snažím se furt to dělat naplno, nejen pro ty peníze. Já jsem několikrát v životě přišel o dost peněz a vždycky jsem se neorientoval spíš na tu bolest z toho přijetí těch peněz, i když ta tam vždycky byla a musíš si ji procítit. A snažil jsem se jít dál, ani nejít cestou soudů a nějakých těch věcí. Ať už maximálně tam byly ty mý vnitřní soudy, to že jsem řekl, to je takový makový člověk a nechtěl jsem ho vidět a to je těžké se s tím vyrovnat, ale nějak jako z ty velké síly jsem šel dál a oni zase nějak přišli. A teď prostě, jestli je ta doba v něčem dobrá, tak si uvědomovat, že jenom dělám pro něco. A když máš na účtě pár korun, a byl si zvyklý, že jsi tam měl hodně korun, tak je to mnohem zajímavější, ta zkouška je mnohem zajímavější. A zase tím se ale nestává mistr. Jo? To je jenom, nebo že dělám něco, co chci. Ne, já jsem k tomu opravdu nějak donucený, protože při normálním nebo nenormálním rozumu, nebo takový, který je tady běžný, by člověk fakt měl okamžitě utíkat na pracák, najít si tam práce a jít dělat. A tohle už je trošku myšuk jako z mé strany, ale já v tom zažívám obrovský klid v tomhletom broušení ty hrany. Není to vyhledávaný adrenalin, že si jdeš skočit bungee jumping, nebo že si sedneš na motorku, letíš po zadním kole mezi autama prostředkem ulice, kdy opravdu balancuješ se smrtí, tady nebalancuješ se smrtí. Tady víš moc dobře, že můžeš jít za bráchou a tak dále, nebo za kýmkoliv prostě, koukat na ty vesnice a říct, ale situace je taková nebo maková, teď to docela ještě funguje. Ale nejdeš. Fakt jako balancuješ na tom, jak to teda ten vesmír s tebou hraje. Toho poznání. Tak to mě fascinuje. Ty jsi zmínil teďkon, že to provinění z těch příjmů těch peněz, jakoby, když si ty peníze vydělával, tak ty jsi tam zmínil, že to byl nějaký jakoby pocit, že se s tím nějak, jakoby, že člověk s tím bojuje teďkon v tom rozhovoru. Nemyslel jsi to spíš jakoby, že když už ty... Takhle, spíš se zeptáme, když si ty vlastně tenkrát podnikal a vlastně začneme úplně od začátku. Ty jsi říkal, že jsi měl nějakým způsobem to zranění od malička. No to není zranění, to je karmická věc. Když se narodíš s něčím poškozeným, co se nevyvíjí úplně standardně, tak duchovně se tomu říká karmická záležitost.
doktorsky se tomu říká nějaká vada, nějaká vrozená vada. Vrozená vada, jasně. A to je na té noze, jak jsi říkal, že máš, jo. A to znamená, že už prostě od dětství si měl takovouhle vadu, což asi muselo být docela bolestivý. Myslíš, že možná tohle, kam tě ta bolest, kterou vlastně na ní si mohl znát to řešení, která ta společnost tu dobu nabízela, ta rodina, která tě s tím podporovala, nebo ty cesty, co jsi našel, ty jsi začal vlastně budovat biznis a byl jsi v tom úspěšný, měl si tady po okolí několik hodně dobrých rozjetých. Co pak tě jakoby přivedlo k tomu, že ty si odjel do té Indie? Totální vyčerpání, protože zase tvrdím, že mám v osudu. Když se narodíš s karmickou vadou, nebo s poškozeným, s takovou karmou, tak to není jenom takový nějaký, ale zažíváš soustavně od malička fyzickou bolest. Totálně. Ať stojíš, nebo sedíš, maximálně když ležíš a hodně se dobře uvolníš. A jsou i někdy, kdy tě to bolí. Takže to je první záležitost. Když jsem šel dělat biznes, tak jsem to dělal tak naplno, že jsem ani nevnímal, že mám 2 děti. Moje žena, kterou jsem byl v té době ženatý, řekla, ty jsi, Pavle, výborný na biznis, ale pro rodinu jsi úplně, ty nevíš, co to je. A musím odejít. A děti byly malý, že? A pak přišla ta škola, ty jogy a zase a naplno do ní. Jo, naplno po hlavě a z extrému do extrému. Z extrému do extrému. Ale tam už ten extrém jako poslední už byl dobrý. Jako ta cesta ty jogy už je dobrá, protože ona tě vlastně učí. Samozřejmě, když jsem tam vstupoval, tak jsem si říkal, yoga mě vyléčí. To jsem ještě nevěděl, že yoga neléčí fyzické tělo. To je pro jogu úplně na posledním místě a v podstatě jí to je jedno. A to je můj názor. Že důležité je, když se to tady nějak v tobě srovná a musím říct, že to, když se srovná, tak ti přestane být úplně jedno, že máš nějakou nohu, protože díky ty noze najednou vidíš úplně jiný schopnosti, že máš a jiný vnímání. A jenom když to sladíš, tak ti to dělá dobře. Teď přesně, když chodí klienti a můžu na ně šahat, nebo i v té přítomnosti se dějou nějaké věci, tak je to zajímavé. A teď se v tobě zase pere. Jako, když chodí lidi dobrý, paráda. Je ti v podstatě jedno, jestli ti dávají peníze nebo ne, když víš, že je potřebuješ. Ale zase jsi nějak naplněný. A teď prostě přijde doba, jaká je teď, a oni ty klienti nechodějí, ať už mají strachy, nebo ať už je to, jak to je. A ty si zase říkáš, ty vole, ale ty bys měl být šťastný, když tady nejsou. Jako, to je ta pravá podstata toho bytí. Až tohle to pochopíš, tak to je to, co tě fascinuje na tom životě. Ale k tomu jsou ještě ty podfasce, jako podfascinování, jako jo, aby chodili lidi, abys mohl něco předávat, aby si třeba někde smočil držku v tom biznise, ten adrenalin, kdy něco přijdeš a můžeš jít a odjet, to je jedno si na dovolenou, nebo prostě si pořídit houpačku 3metrovou. A to není osnek, to je prostě, že můžeš jít a prožít si nějakou momentální kravinu, jo? Jak to udělá ten bohouš, Polívka, koupil kolotoč dětem, no tak prostě jdeš a spontánně koupíš kolotoč za 200 000. Tak to mě láká, jestli mě láká, tak takovéhle kraviny. Jednu dobu jsem zažíval to, že jsem jako, asi jsem byl extrémně ulítlej pro ty kámoše, s kterými jsem vyrost. A pak jsem šel s nima na pivo a říkali, jak můžeš pít pivo? A já jsem říkal, no já můžu pít pivo, já prostě jsem furt na zemi. To, že je tady někde v podvědomí hlavách, že když něco děláte, že nemůžete pít, to je přece blbost. To mě naopak jako baví si na to zajít, ale protože se ti stýská po tom životě. On tam nejsou jenom. Víš, jako já mám tu zkušenost a už z těch operací, které jsem prožil do těch 18 let, že
na tu bolest a na ten strach před těma operacemi a i to hojení si ten mozek strašně rychle zapomene. Tam je fakt během 2 roků schopný na to zapomenout. To, že to tam někde v podvědomí jsou ty bolesti, to ukazují různé regresní techniky a tyhle věci. To tam je, ale zapomeneš velice rychle. A vzpomínáš jenom na to dobrý. Na to, když jsi nemusel chodit do práce a do školy kvůli nějaký nemoci a mohl si zažívat jiný srandy, které tě naplňovaly. Ne všichni lidi, ale jsou takhle nastavení, že jo? Oni, nebo co já aspoň znám hodně lidí, dokonce jeden čas jsem na sobě pozoroval docela nedávno, že jsem začal být trošku víc jakoby negativní a až asi po pár měsících mi dokonce moje máti řekla, ale ty takovýhle neznám prostě, ty seš negativní člověk a furt hledáš v tom nějaký prostě ty problémy. Tenkrát jsem řešil pití, že jo, a ještě pořád to nemám vyrovnaný. A teď nevím, jestli to je tou dobou, ale čeho jsem si vzpomněl, je to, jak jsem tady vlastně před rokem začal s tebou cvičit. A to jsem přijel úplně z jiného důvodu. No, přijel jsem vlastně z důvodu, že necítím v sobě sebelásku. Jo. Cítil jsem, že bych se měl mít rád a nevěděl jsem, co to vůbec je. A pak jsem vlastně přišel i s tím, že já se obměňuju, ale těma věcma, které mě vlastně nenaplňují. Já se jakoby obměňuju tou self-destrukcí. Tím, jako bych se ubíjel ještě víc. A to třeba řešil alkohol. Tenkrát u mě, asi si pamatuješ. A teprve potom, co jsem se vlastně přišel, tak já jsem vlastně nám to doporučila Pavlíny máma. Říkal, tady ve vesnici prostě super, jako Pája má tady studio, což je úplně výborný studio. A hlavně já jsem sem přišel a říkám si, no tak prostě yoga, jo, něco zdravého pro své tělo. A já si pamatuju po první lekci, já jsem odcházel. Říkal jsem si, tak takovýhle zážitek já jsem nikdy neměl. Jako teď se to tam ve mně ještě pár dní potom hejbalo a říkám, tohle musím to jít objevit, to je prostě něco, co jsem jakoby hledal. A jako neříkám, že to byla procházka růžovým sadem a do dneška prostě na to vzpomínám, ale jako s dobrým. A poprvé, co jsem vlastně viděl někoho, kdo nedělal takovou tu klasickou jogu, že prostě nějaký pozice a tohle a ty si přišel a začal si prostě cvičit intuitivně podle těch potřeb, protože jsi se nacítil na ty lidi. A tohle to si myslím, že je úplně super jakoby dar. A já musím říct, že jako ve mně se to od té doby hejblo a začal jsem víc do toho duševna jít. A otevíraly se tam postupní věci. Ale my asi lidi chceme ty občas výsledky mít hned. Ale tohle to je tak jako cesta k tomu otevření, to bylo úplně prostě perfektní. A říkám, ve mně se to začalo motat a naopak, jako místo, abych se posunul někam, já jsem začal objevovat. Trošku mi to bylo nepříjemný. Dokonce jsem se ještě jakoby dostal o něco níž. Tam jsem si nic jim prošel, ale furt jsem jakoby od tebe, jak jsme spolupracovali, tak já jsem furt v tom byl jakoby vědomě a nechával se tomu být, jako, já jsem měl vždycky pocit z toho, že třeba když jsem se napil, tak druhý den jsem si říkal, jak já to můžu vůbec dělat. A vlastně skrze tu práci z toho já jsem se vlastně naučil jakoby nemlátit se, neobvinovat se a prostě nechat to jenom ten pocit prožít, protože to je to vystavování se toho strachu a té bolesti. A to jsem se naučil právě skrze z tebe. Já si myslím, že lidi hodně řeší tu bolest a obavy. A buď to je motivátor, že oni jdou pryč od toho, anebo jdou za nějakým jiným cílem. Prostě od té bolesti asi utíkají. A skrze tebe jsem objevil vlastně, že tu bolest je dobrý si to prožít. Protože jedině tak asi z toho můžeš se něco naučit a předejít jí. Minimálně si uvědomit, hele, je několik druhů přístupu k té józe. Někdo driveuje tu pozici, aby byla ideální, tak jak ho to naučili na kurzu nebo to viděl v knížce. Někdo uznává tu rychlou jogu, to jsou ty ashtanga jogy, kdy v podstatě je to jako když běžíš, akorát, že tady u ty ashtanga jogy si víc různý orgány jakoby prohněteš a na konci vlastně ti přijde úleva v té pozici mrtvoly, v té šavasáně. To je jako ten výsledek. Ale když seš v té ashtanga józe, tak sotva popadáš dech. To opravdu už musíš být hodně fyzicky na úrovni. Takže to ani mě to je v podstatě sport,
který je dobrý. Mě oslovila ta hatha yoga a dneska musím říct, že už ani nevím, co to je za jogu, to, co já dělám. Opravdu, když přijdou lidi, tak se necítím a oni se mě sami zvedají ruce, sami se mě ohejbají ruce, sami se mě ohejbá tělo. Samo mi to rychle zrychluje, zpomaluje dech a jenom popisuju to, co vidím v tom přítomném okamžiku. To je jedna z věcí, kterou vlastně vnímám i v tom běžném životě. Jo. To mě fascinuje tím procházet i v tom běžném životě, tohleto umět poslouchat. A pak se těm lidem opravdu dějou na ty věci, jako spousta se lidí rozbrečí a nebo se začnou smát, tam mají různý asi regrese, vůbec se regresema nezabývá, nikdy jsem to nestudoval, nic jsem nikdy nestudoval. Mně to přichází samo, jenom někde vždycky pobydu a pak se mi něco otevře. A já mám potřebu se vrátit trošku k tomu, že jsi říkal, že jsi prožíval nějakou vnitřní vztek nebo agresi nebo něco takového. Sebelítost. Musí to být a jedno, jestli tě na to upozorní po půl roce maminka nebo někdo jiný, v podstatě je nějaký napětí v tom člověku, tak tam je napětí, no a co? Tak je tam něco nešťastného. Když je člověk prostě negativní, tak je tam něco nešťastného, s čím si neví rady. A teď proč se to děje? Pro ty, co jsou venku, jestli budou soudit nebo ne, když mají soudit, tak ať soudí, když ty, co si s tím prošli, tak už vědí, že není co soudit. Že prostě seš tam, kde seš, protože oni tam byli taky. A co se týká tebe, tak přesně, když se učíš cvičit, a nechci profanovat jogu, je to jedno, jestli cvičíte jogu, nebo jestli jdete bosej po zahradě, nebo jestli když jdete na záchod, začnete čurat, tak vnímáte, jak z vás vychází ten proud. Je to úplně jedno, to je prostě přítomný okamžik. To sami si tady uvědomovat. Já jsem takový člověk, že někdy mě takovým způsobem rozčilí pes, že nadávám a vztekám se, jak to, že zase utek a musím chytnout strom prostě a tu emoci dát do toho stromu. A jo, tak teď já nejsem jako chodící mrtvola nebo chodící přetvářka. Já jsem spousta pocitů, které se skrze mě procházejí a to je přesně na to ono. A zase ale v momentě, kdy přijde žena a vlastně si vybere jednu z těch technik, které tam děláme, tak vlastně se jenom odpojím do ty intuice nebo v ty józe a jenom vlastně nechávám ty ruce plout a jsem vlastně jenom zprostředkovám to, aby ten člověk na józe nebo v té technice mohl jenom přijímat a mohl si ty věci uvědomit. To znamená, když mě pes způsobí vztek tím, že mi uteče v lese a já ho 2 hodiny hledám a nemůžu ho najít a proběhnou tam vzteky typu tak si uteč, tak aspoň budu mít klid, já bez tebe budu umět žít a ty dopadneš, jak máš v osudu, tyhle věci a co když ho najdou policajti, dají mě pokutu, že, nebo co když zaviní bouračku, tyhle věci tam normálně chodí jako každému jinému, jsem úplně normální člověk. A teď si to uvědomuješ a tak vemeš klacek, zkusíš bouchnout do země, že jo, nic, nebo teď jsem naposled čel a chytnu ten strom a prostě já tu energii, to prostě jenom nějakým způsobem jsem přeposlal. A toto není návod, že to má udělat každý tak. Jenom prostě jsem se zastavil a řekl jsem, já jako nechci s tím vztekem jít až domů, protože tam, kdybych ho náhodou našel doma, tak ho ještě zabiju. Ne, že bych ho zabil, jako jak se říká slovně, to si nemyslím, ale prostě ten vztek bude obrovský. No a co se dělo? Takže jsem to nechal v lese a došel jsem domů a on samozřejmě byl doma a jsem s ním nemluvil. Já jsem mu řekl jenom, já jsem fakt unavený z toho, co děláš. A jestli takhle budeš dělat, tě dám, já nevím, jestli tě dám do útulku, nebo já nevím, co z toho budu dělat. A došli jsme do svého domu, kde bydlíme, protože on tak rodičům. Vlastně jsem s ním ten den nemluvil vůbec. To byl pro toho psa největší trest, jakoby. On se od té doby chová zase úplně jinak. A takže jenom jsme se prožili ve 2 emocích. A to je jenom prostě možná návod, jak to dělám já. To je celý, co já k tomu můžu říct. Takže jakoby uvědomit si prvně tu přítomnost, ten pocit. Nebo jo, je tady, přesně tak. Je tady ta emoce. Je jedno, ty jsi zmínil práci, jak si utíkal k alkoholu, že jo.
to je jasný, to má spousta lidí, alkohol, šňupání nějakých drog a tráviček, ale to nejsou jenom drogy, jako to je útěk na ty rychlé motorky, útěk do adrenalinu jinýho, někdo se potřebuje, ani to není, někdo se potřebuje vyběhat. Lidi, kteří běhají dálkové věci, vědí, že po 20 minutách se jim to celý přepne a ten organismus začne fungovat jinak. Ten Osho třeba dělá techniky, kdy stojíte na místě a strašně skáčete. On během hodiny tam ve vás dokáže ta energie vyburcovat takovou katarzi a pak se zase v klidu. Znamená nechat ty katarzy jakoby průběh, a jestli to má být přes alkohol, no tak ať je to přes alkohol. A teď přesně, když přijde druhý den to soudění, jako že se soudím, tyjo, a to vnitřní svědomí už dohání, tak jo, můžu si to prožít. A teď ještě u toho, když něco udělám třeba partnerce, já nemluvím fyzicky, udělám mi to, že se nevrátím domů a ona ráno přijdeš a ona nadává, jako dnes byl ty kretény, že jo, jako, co se jí nemůžu divit, jako, protože já sám bych měl taky strach, jako kde byl ten druhý, takže teď z toho mám zase nějaké povinnosti. A teď, když ještě ona udělá třeba to gesto, že zdrhne z toho baráku a řekne, já končím, já odcházím a teď to bude z toho špatně. A teď si jenom uvědomí, že to je jenom snůška pocitu, který si máš prožít. A je to strašně těžký. A nemá smysl o tomhle dělat přednášky a zvát si lidi na přednášky a vyprávět jim, když se stane tohleto, tak se zachovejte takhle a tohleto. To je jenom rozumový. Když jste přímo v té akci, tak zabloudíte. A to je ta ideálnost toho života, která jako strašně bolí. A to se všeobecně ví. Ale když už nic jiného, tak si pak řeknu, tyjo, jako fajn, jako, tak jsem to mohl aspoň prožít. A teď ještě to vědomí řeknu, ale já už to nechci zažít. Já už to nechci zažít. No, ani jeden z nás není takový fešák, aby si mohl diktovat, co chce a nechce zažít. A zase se vrátíme zpátky. Já jsem jenom byl dohnaný tady do toho života dělat tohle, co dělám. Jako ty jsi dohnaný k tomu, že dneska máš pod sebou spousta lidí, nebo jsi měl možnost se starat o obrovský projekt. A pamatuješ si možná ten bod zlomu a co tě napadlo jako první způsob řešení, když jsi řekl a dost, prostě takovýhle život už nechci, prostě zabalím všechno. Bylo to tím rozvodem s tou... To byl jeden ten, tam jsem fakt jako půl roku brečel. Ani nevím proč, jestli jsem chtěl zpátky tu ženskou nebo ty děti. Ale děti určitě ne a teď to vyzní divně, ale ta bolest, že se mi stalo něco, co jsem si myslel, že mě se netýká. Ta byla obrovská. Kdybych chtěl děti, tak ona říkala, že si pro ně kdykoliv dojet. Já jsem byl tak slabý, že jsem nemohl se ani těm dětem podívat do očí. Já jsem si nevěděl s tou bolestí rady. Myslíš, že, promiň, že bylo to, že jsi uvědomil, že ti najednou vlastně před očima uteklo to zázemí, ta rodina a ty jsi vlastně v tom byl přítomný, ale nebyl jsi tam, jakoby, protože si... Ne, tam jednoduše, to je jediné vysvětlení. Ego bylo zraněný. Něco ve mně bylo zraněný a to zranění se mělo stát, abych jednou pochopil proč. Ale nepotřebuješ to úplně pochopit tím, že ti to někdo vysvětlí, protože když ti to někdo vysvětluje, tak se ti uleví jenom na chvíli. Ty potřebuješ až v souvislosti dalších dějů a roků pochopit, jak to bylo strašně důležité k tomu vývoji, aby se až k dnešnímu dni seděl tady a padaly z tebe tyhle ty slova. Takový to mělo vývoj. A je dobrý akorát na ty zpětné cestě to říct těm dětem, že se potřeba takhle chovat a že když jsem jezdili, tak radši byl v práci a tak dále a vlastně byl otevřený k té minulosti. No. Když to jde, k některým věcem to třeba ještě nejde, no tak nejde, se dá nic dělat. Ale to je prostě prožitek. Když jsi říkal si, že ten půl roku si vlastně jako byl to hodně jakoby špatnej, tak během toho půl roku si hledal asi možnosti, jak se ti uleví a ty si našel tu možnost, jakoby, byl to útěk, nebo to bylo hledání nové cesty? Že si hledání. Jednoznačně se cítíš, že jsi špatnej, vlastně vidíš na sebe jen ty věci, že jsi nedokonalej, takže začneš chodit do fitka, začneš boxovat, to tě všechno pomaličku. Tadyhle přijde zranění ve fitku, v boxu dostaneš na žebra pěknou ránu. Jo? A měl jsem naštěstí u sebe člověka, který mě
který si procházel asi půl roku předtím, zažíval to samé, co já, a i ze stejného oboru a znali jsme se od malička a takže říkal, tak fitko, tak já jsem něco dosáhnul v té posilovně, tak mě ukázal cvičení, že jo. Pak box, já ještě trošku boxuju, protože někdy nějak se s tím zabýval. A nějaký zrovna v té době trénoval lidi, takže tam jsem se dostal. A pak najednou přišel s tím, já jdu do Indie cvičit jogu. A on byl v Indii a já jsem na něj tak vzpomínal, že jo, a najednou jsem začal dělat stojku na hlavě. A jsem ani nevěděl, jestli to má něco s jogou úplně přesně společný. A vrátil se zpátky a povídali jsme si o těch věcech. A pak přišel a říkal, já začnu dělat jogu jako pro lidi. A říkal, no dobře, tak já to zkusím s tebou. No a tam se to pomaličku předsvaklo, až jednoho dne mi řekl, já zase někam jedu, myslím, že do Indie nebo někam jinam, nebo do Peru, zrovna v té době zase ještě. Objevoval jiné věci v tom duchovnu a budeš cvičit za mě. A já jsem z toho byl obrovsky překvapený, přestože jsem doma cvičil už 80 hodin denně a ta yoga mě obrovsky bavila, naplňovala. A on říká, to je jednoduchý, sedneš si před ty lidi a jenom si poprosíš o cviky. A v podstatě to bylo jednoduché. V podstatě to jelo a on mě přivedl k józe, nebo skrz něj jsem byl přivedený k józe. Takže si myslím, že všichni jsme tady skrz něco, jenom se prožíváme a děláme, protože mi nic jiného nezbylo. Opravdu říkám, kdyby mě to vedlo k biznesu, tak jsem možná biznesu, kdybych byl zdravý, tak jsem možná u sportu, to nevím. Takže jsi tam hledal asi tu změnu, si říkal, ne? Že jsi tam hledal něco jiného, protože kdyby ti to lákalo k tomu biznesu, tak asi... No, ono mě to lákalo k biznesu, aby jsme si řekli pravdu, a ono jsem se tam strašně nadřel. A ono, jak jsem čuknul k té józe, jak jsem zjistil, že se nechci dřít. Nechci už zažívat ty nervy jako s tím vším. Jo, nechci zažívat ty nařízení věční vládní a tyhle ty, a jsem na to přestal mít cíl. Takže to jsem říkal tím směrem ne. Když tak jiným, ale ten až se vycítí, až přijde prostě. Ale v těch starých podmínkách už ne. No tak bylo co prodat, že jo, tak jsem prodal jednu nemovitost, druhou a nějak se žije do teďka. Ale to neznamená, že aby si nemyslel, že si tady může hrát člověk na duchovního, protože má peníze na uši. Ne, jako, naučím opravdu pár stovek teď. A už několik měsíců, a protože jsem tady, kde jsme, tak nahoře začal stavět ještě ubytování pro lidi. Tam jsem se vysypal peněz a myslel jsem, že budou rychleji z do baráku. A to, co přišlo na jaře a vůbec, jak se to celé rozpadlo, tak jsem moc věcí zastavil. Takže na tom ještě nejsou peníze. No a co? Ale já se sám divím, že říkám no a co, protože musím říct, že to není jako úplně lehká situace. Já jsem opravdu překvapený, jak mý tělo reaguje. Spíš je nešťastný z toho, že nemůže tvořit. Jo, než ne tvořit, že nemůže... Jako svobodu? Ne, že nemůžou chodit lidi k tobě, abys mohl něco předávat, jo, a tak jako máš občas, nebo já mám ten pocit občas, já bych ještě chtěl být užitečný, ale už jsme to několikrát jako spolu probírali. Ale i to je prostě úžasný stav, jako, protože být užitečný, co to je, a když to dokážeš teď zvládnout, a ne opravdu, až budeš starý a bezmocnej, jenom budeš sedět, ale když to dokážeš teď zvládnout, tak je to jako v tom vtipu, že jo? Přijde obchodník za bačo a říká mu, ty nic neděláš, není to škoda. Jako. Já teď jako obchodník vydělávám peníze, abych až v důchodu mohl ležet. A bačo mu říká, já už jsem v důchodu, nepotřebuji k tomu peníze. Ale chápu obchodníka, že jeho něco žene, potřebuje si odžít to hnaní, a chápu baču. Že možná buď nezažil tu chuť obchodovat, a nebo to má už vyřešený. A teď já se tady takhle někde mezi nimi ještě prožívám. Ale už jsem mluvíc u bači, ale říkám, v Evropě ty peníze potřebuje na celém světě, to se teď ukazuje, takže ono to jako, není to tak lehký. A
určitě ta cesta, kterou jsi jakoby i prožil, musela být hodně i o strachu, ne? O strachu jakoby vstupovat do něčeho neznámého, možná, že měníš směr, možná, že vystupuješ z té své komfortní zóny a dostáváš se úplně někam jinam a možná i ten strach si říkáš, jako jo, tak já vlastně byl jsem na něco zvyklý, na nějaký prostě životní styl a najednou to tak není. Ne. Já jsem Davide měl to štěstí, že můj životní styl byl všechno, co jsem viděl, jsem zase vrazil do podnikání. A mě fascinovala ta energie z toho, jaká jela. Ne to, já jsem měl vždycky starý auta kolem sebe a takové věci. Až teď jsem si dovolil, když jsem tohleto centrum tady stavěl, si trošku hrát s tím, že můžu žít v klasickém bydlení, jakoby pro většinu lidí. Jinak já jsem žil vždycky v jedné místnosti, ale mě fascinoval ten biznis. Mě fascinovalo to nakupovat ve velkým a to se vydělalo zase do toho nějak investovat a tak dále. Takže až teď vlastně se věnuju sobě. Nebyl tam skok, byla tam zvědavost poznat něco nového. Co je překvapující, že ale není, protože já jsem byl tak unavený, vyčerpaný, že jsem jako neměl potřebu sehnat za tím vyděláváním. Že jsem měl strach, co bude dál, to jo, protože ti chodí věci jako bude inflace, jako, a co s tím budeš dělat, jako ty peníze ztrácejí hodnotu, takový. Ale to ta yoga velice dobře, rychle zametla s tím, protože jsem třeba během 3 let byl v té Indii několikrát a i v Tibetu, v Nepálu a dostal jsem se fakt jako i k osvícenému člověku a dostal jsem se na místa, které jsou energeticky velice silný. Dostal jsem se ke stařence, která byla totálně slepá a dal jsem mi ruce do dlaní svý v jednom ašrámu, začala prostě z nich číst, prostě to začala jet modlitby, úplně zvláštní věci, které souvisejí s mým osudem a nejsou vymyšlený rozumem. Prostě jenom tak to vznikají ty věci. Jo. Takže to tě tak formuje, že strašně rychle se odpoutáváš od určitých věcí. A vlastně k těm minulým věcem tě už jenom táhnou vzpomínky. Jo. Si fakt jako říkáš, a kdyby teď peníze zmizely, jak to teda bude? Jak to teda bude? Budeš ještě se chtít za něčím hrát? Nebo budeš chtít postavit fotbalový tým, který bude vyhrávat jako ve sportu? Nebo co budou dělat ostatní? Tak to jsou takové otázky, které, když bych si chtěl hrát s otázkama. V tom obchodu já věřím, že ho ještě zažiju, že zažiju spousta zajímavých vstupů do zajímavých společností, které budou úplně přemýšlet jinak, než někoho převálcovat, že to vědomí bude trošku jinak fungovat než teď. Že lidi budou spíš se spojovat, než být proti sobě. A budou tam hledat tu, ne to, jenom to sebenaplnění, ale tu souhru. Budou to vnímat jako celý hru. Co si myslíš, že dneska třeba v dnešní době lidi, čeho se nejvíc obávají, když teda pomineme tu situaci s tím virem, ale jakoby v životech, nebo co vlastně je ten strach a jak s tím lidi si můžou uvědomit tak, aby je neovládal? Musí je ovládat strach a ten covid nás teď všechny jenom přišel prověřit. Strach je přirozený, těch keců je tady spousta, že jo? Že strach je důležitý a není důležitý. Tohle prostě nevymyslíme, my se musíme fakt jenom prožívat v ty dané situaci a Tady je lepší nemyslet a nevyslovovat nic. Tady to vnímám úplně. Tady totiž cokoliv by si k tomu vyslovil, tak ti vzejde spousta otázek k tomu dál a dál. A ten mozek bude to chtít furt rozebírat, a bude to chtít napadat a bude tam chtít najít nějaké uspokojivé řešení. Ono není prostě. Jako není žádný DNA stejný jako
jako jeden prášek nefunguje na 100 lidí stejně na bolest, protože ta bolest vznikla úplně z jiného důvodu, nemá stejnou příčinu ty bolesti. Že? Jsou tak individuální záležitosti. Musí si každý najít cestu, buď tím, co ty děláte, že jo, s Pavlínou, i tou cestou toho sportu, poradit se s typem lidí, jako je Pavlína, se stravováním, když si s tím nevědí rady. Někdo je obézní, někdo je hubený, někdo je jenom nešťastný. I to stravování na to může mít nějakým způsobem vliv. Říct těm lidem, pojďte zkusit tohle. Dokázat těm lidem dát tu naději, že i když nemají chuť se o tom bavit, já jsem prožil tyhle ty stavy, kdy se ti nechce bavit, sám víš, že jsi mě teď naháněl několik dní, než jsme se sešli. Prostě nevíš. Přitom vím, že ty rozhovory jsou vždycky nádherný. Tak prostě mít chuť do těch lidí tepat, protože oni ve finále chtějí být přemlouvaný, i když tvrdí, že chtějí být sami, tak chtějí být trošku přemlouvaný, ani to nevědí. A hlavně, když jsou přemluvený, tak po nich nechtít výkon, ale chtít jenom jim říct, pojďte si to zkusit. Pojďte si to zkusit a zkuste si to klidně i zadarmo. Protože někdo ještě má spoustu mluv, to by mě stálo peníze a to já dělám i s jogou, i se vším možným. To je zadarmo, mě to nevadí. Ta 100 vás nespasí, prostě se nedá nic dělat a když vás to zaujme, tak prostě buď si na to najdete peníze, nebo nenajdete, ale mě uděláte radost, že to děláte. Takže já jsem si udělal radost pro sebe a vy se k tomu postavte sami. Proč si myslíš, mě jenom napadlo, proč si myslíš, že jsou lidi třeba proti tomu? Protože jsem se potkal s hodně lidma, hlavně v těch třeba už v těch biznisových jakoby sférách, a hlavně většinou jsou to chlapi, kteří jsou takový víc uzavřený k těm novým metodám, novým zkušenostem. Radši budou prostě mít ten svůj názor. A i hodně ženských, co vím, tohle to řeší možná doma, že ale ten chlap, já mu můžu říkat... Výborně. Hele, je to jasný jako facka. Chlap je chlap a má péro. Má prostě penis a je to ten, je pomím a já dobydu všechno, co mám. I když je chlap a je zženštělej, má v sobě tu jemnou energii, tak ale furt takhle trošičku smýšlí. Ta žena, tím, že má vagínu, tak je otevřená. Ona umí přijímat, což je obrovský rozdělení mezi chlapem a ženou. Takže ta žena přijímá, umí nasávat. Ta žena, když toho chlapa do sebe pustí, tak ho i umí formovat. Ona si ho umí ukočírovat, anebo ho vyplivne a řekne, ty nejseš pro mě. I když vypadal, že seš pro mě. A pak ty vztahy končí, jak končí. Ten chlap s tou svojí tvrdohlavostí vždycky narazí. Akorát je zajímavý jedna věc, že o tu ezoteriku, takovou tu praktickou, se víc zajímají ženský. Ty chodí na ty kurzy různý a nějakým způsobem se o tom sdílejí. Těch chlapů je teoreticky míň, ale to jenom proto, že oni se třeba nezdílejí, jdou si svojí cestou a stačí jim to jenom poslouchat a ta jejich nabubřelost jim ještě nedovolí přiznat, hele, bylo by mě líp, protože ten chlap může být i trošičku konzerva. On se drží toho zastaralého vzorce a nechce ho měnit. No ale proto tady je ta ženská, že jo? A to je jedno, jestli ten chlap žije sám nebo s někým ve vztahu, jak se ty ženský mění, tak mění to mužský pokolení. Takže k tomu stejně dojde. Není zbytí. V tom vůbec nevidím já problém. Já jsem se to jenom zmiňoval ohledně toho, jakoby, když se snažíš třeba i razit, nějak souhlasím, úplně naprosto s to vystih, a třeba přemlouvat, ukazovat někomu určitou cestu a vědět, že to je prostě, že tomuto člověku pomůže, změní mu to život. To nevíš. Davide, nevíš. Ty jediný, co víš, že ať tu polívku ochutná, ať si udělá názor. Ty mu musíš dát šanci tu polívku ochutnat. To je jediný, co ty pro to můžeš udělat. V momentě, kdy
kdy budeš chtít, aby tu polívku jet, tak můžeš sám sobě ublížit, protože budeš frustrovaný z toho, že on ji nechce. Že mu to nejde, že mu to nechutná. Že mu to nechutná, že mu to nejde. Je to zase, když dám ty různý doteky těch lidí a tyhle věci, on se musí otevřít, ten člověk, ta žena, jo, nebo ten muž, to je jedno, on se musí otevřít a chtít, jako. To znamená, když ke mně přijdou lidi na jogu a já jim řeknu, když mi to zavolá, se vás dotknu. A oni řeknou jo nebo ne. A teď jim ale ještě musím vysvětlit, tuhle přišla paní a říkala, já jsem za tebou chtěla přijít, že mě bolí strašně hlava, už je manžel, mě jsem posílal. Já jsem říkal, to by bylo úplně zbytečný, já neléčím lidi, já nejsem žádný léčitel. Já jenom zprostředkovávám dotek, kdy já jsem totálně odevzdaný a skrz mě ti chodí nějaké informace. Jestli jsou to rozbrečíš a odejde ti bolest hlavy, tak jo. Jestli jsou to rozesněš, odejde ti bolest hlavy. Jestli jsou to rozklepeš a klepeš se u toho, nebo máš nějaký regresivní stav. Já nevím, co to je. Já jsem ty věci nestudoval. Vím, že se něco děje. A jestli ti přestane bolet hlava a začne tě z toho bolet noha, nebo ta hlava přestane bolet za 2 dny, nebo přijdeš domů a budeš mít 3 dny průjem, což už jsem zažil několikrát u těch lidí, že mají průjemy, zvracení, holky mývají 2krát do týdne, 2krát až 3krát do měsíce mají menstruaci a něco se překope, ale pak říkají wow, jako, to bylo těžké ještě potom projít, bylo to dobrý. Takže já nefunguji jako prášek, že ke mně přijdeš a já ti dám prášek a to by se uleví. A to samé máte i vy. Vy taky nefungujete prášek jakoby na depresi nebo na to, že ten člověk není schopný stát. Jedna věc je pozorovat ten stav, který má, a druhá věc je, aby nepadal do deprese. V momentě, kdy padám do deprese, nedokážu se na to dostat, to znamená, jako kdybych když bolí noha a nechám se tím požrat a začnu nadávat na tu nohu a na tu bolest a já nevím na co jiného, tak už letím do deprese. Už nejsem schopný se udržet jakoby nad tím jenom v tom stavu pozorovatele, abych to přijal, abych si počkal, až se to rozesní. A to samé je s váma, že jo? Toho člověka můžete dostat, jakoby vyndat z ty deprese, ukázat mu, jak se může hejvat a můžete mu zavolat zítra, hele, budeme si zabíjat nebo to, a on začne mít výmluvy, ne, já nechci, a nebo mu řekneš, hele, jestli to je kvůli penězům v pořádku, tak to není problém, pojď si zabíhat i tak, pojď se sdílet prostě, protože to je cesta. Pak věřím tomu, že prostě i ten vesmír, jestli tady mají být ty peníze, ti ukáže cestu přesně, jak se dostat k tomu biznesu, o kterém jsme se bavili. To je ta oklika, že vlastně budeš zabezpečený. A dostaneš možná i adrenaliny z toho biznesu trošku, ale už ne ten přímej. Jo, protože mně se stává, že lidi mě oslovují s různými projektama, nebo já je oslovím, i by se líbila ta spolupráce, jen tam ještě nepřišel asi ten čas. A to mě fascinuje. Takže my nemáme zodpovědnost za ty lidi, ale my je ani neléčíme. My si musíme uvědomit, že my máme v osudu, že to máme dělat, že nás to baví, že se skrz to prožíváme. Jako má politik to svý vidění, že nevím, co ho žene, že ho žene něco měnit, tak potřebuje kandidovat, že ho žene mít moc, že ho žene něco ovládat, protože má k dispozici svý ústa a svoji výřečnost. Nedokázal by podnikat na ty běžné úrovni, byť jako zametač ve vesnici nebo údržbář se sekáním trávy. A možná, že by si vydělal víc, ale to není úplně jeho parketa. Takže on má taky to svý hledění. My máme taky to svý hledění. Akorát, že ten politik neví, jaký to má dopad. Nebo to možná ví a nechce to vidět, proto to. A ty to víš, no. Ty tu reakci máš z těch lidí. Takže vlastně otevírat jim ty oči a ukazovat možnost. A i sobě. I já se skrz to prožívám. Jako, hele, ty nejseš spasitel, já nejsem spasitel, nikdo není spasitel. My se jenom prožíváme v roli, že nám teď bylo dáno jako ukazovat. V momentě, kdy můžeme spadnout do toho, že budeme bezdomovci, tak se budeme prožívat jako bezdomovci. A budeš čekat jako v té Indii ty lidi. Já tě upozorňuji, že když jsem to tam viděl poprvé, to je strašná bolest, kterou ty zažíváš a nejseš bezdomovec. A ten bezdomovec se usmívá. Není to jako ty kluci tady, co jsou. A to já nezlehčuju, to bezdomovství tady. Vůbec ne. Oni se opravdu k tomu dostali, protože ta psychika to nezvládne.
A já se jim nedivím, já jsem platil kartou jednou v životě, jen si nepamatuju na kartu, nerozumím těm slevám, nerozumím zapnout počítač, tyhle věci. Je to pro mě strašně... Už když to otevřu a koukám do toho, cítím, jak mě to normálně seje. A to neznamená, že je to špatně ta doba, ani dobře, já nechci tam dávat soud, já to mám takhle nastavený. EET, že jo, teď se blížilo a já opravdu z toho mám jako velkou hlavu. Teď to teda zrušili, zase o 2 roky to odložili, to jsem strašně šťastný. Já jsem kluk tušky a papíru a ve finále co budeš řešit, jako do 300 až 500 tisíc, co chceš řešit. Jako. K čemu já potřebuju nějaký přístroj, abych do něj klapal a staral se, jestli Ingles došel, nebo jestli je někde připojení internetový, nebo tyhle věci. A věřím tomu, že ten politik to nemůže vidět, protože si ten obyčejný život neskusí. Úplně obyčejný, že někoho může naplňovat jenom s těma lidma být. Jako. Jenom, že to je mý naplnění. Že tohleto, když se stane posláním takových lidí, jako jste vy, třeba z Pavíno, co předáváte přes ten mentoring, to je přece úžasná věc. A jestli jednou přijde někdo, jsou lidi, kteří tady vytáhnou jako bez problémů i dost peněz, protože i u nás stojí, když něco děláme s tou silou v tom napojení, no a ten otevřený dar vidění mnohem víc, tak to stojí taky poměrně dost peněz. Si říkáme, ty vole, to je jako je bez problémů. Někdo je v tom kolotoči, ale zase, když přesně se do těch lidí napojíš, tak v čím je větším kolotoči, tím víc peněz má, ale tím je to tam těžší. No. Jsme právě zmínil jméno Sylvie, vlastně kromě toho tvýho zázemí tady a to vlastně ty různé techniky, spontánní vlastně ty jogy a dýchacích technik a takhle, tak vlastně já jsem měl tu šanci si vyzkoušet s váma i několik terapií a jedna byla úplně úžasná, protože to, jak jsem hledal takový tu sebelásku a tak my jsme se vlastně dostali o to, že vy jste přede mě postavili určitý kameny do svíčky, já jsem tam chodil po místnosti a teď jsem měl z dětství vlastně jsem měl určitý problém, jak ta rodina, to nastavení tam bylo a měl jsem nějakou zášť, nějaký vztek a na tu rodinu, na to zázemí. A si pamatuju, jak jste mi tady řekli, tak se vymlač u toho konkrétního jednoho člověka. A tak jsem tady začal střískat to. A pak jste vlastně skrze nějakou metodu řekli vlastně, že já mám v sobě i kus nějaký... Vlastně my žijeme několik životů, že jo? Asi si díky té karmě a díky tomu všemu neseme možná nějaké zkušenosti, které ani nevíme, že máme z minula, které nás můžou v tom životě nějakým způsobem ovlivňovat, usměrňovat nebo i limitovat. A díky vám vlastně si pamatuju, že jsem tady objevil tenhle příběh. Ve mně přece byla nějaká ta ženská, která mě... Podívej, musíme to trošičku vysvětlit. Buď chceme věřit na minulý životy a na karmy a tyhle věci. Mně jsou příjemný, mně tenhle druh věření je příjemný. A pak ještě musíme rozdělit, když už se bavíme v tyhle úrovni, ještě další věc. Je tady rodová linie těl, to znamená, tvý tělo pochází z buněk mamky a taťky a jejich těla pochází z nějakého. To znamená, že ty buňky, když někdy v tom byl tvoje praprabába znásilněná, to znamená, se jí určitý buňky zavřely a určitý vztek v sobě nosila. Nevypovídala to třeba u zpovědi nebo někde, nedokázala to ze sebe dostat, tak to nosila. A to se samozřejmě může přenášet dál a dál, kdy její další potomek z toho mohl začít pít nějakým způsobem. Ty buňky, když jsou zavřený, tak ta bolest jakoby narůstá a pije. A to je rodová linie těla, až se tady narodí tohleto tělo a nějakým způsobem si odžívá osud, který má být. Ale pak je tady vědomí, který do těch těl vždycky jakoby vstoupí. Nebo nějakým způsobem se probudí. A to vědomí pozoruje, jak si to tělo odžívá ten
žívá ten život. Tak. A jedna z těch věcí, co my jsme tam dělali, že vlastně umět vnímat, že i ty naši předkové nedělali schválně to, co dělali, že i oni nemůžou za to, že se narodili bílí nebo černý, nevím, jaký máš předky, můžeme tam mít každý nějaký barevně ale pravděpodobně bílý, že jo, že nemůžou za to, jakou mají vejšku postavy, jaký mají oči, to prostě jsou dané věci a znamená tak ani za tu povahu, protože ty věci se nějakým způsobem předávají. A jestliže tam ty buňky jsou takhle zatažený, tak s tím se táhnou i nějaké nemoci samozřejmě, to tam všechno může být. A každá ta generace něčím prochází a řeší. A to vědomí si tam vstoupí a dívá se na to tím způsobem. Takže můžeme vědomě jakoby pracovat s tím, že tohle to všechno pochopíme, to se dá vysvětlit, ale pak je tady nějaký děj, proč se to děje. A teď ještě, když dokážeme to ještě víc rozšířit, že vlastně dokážeme tomu ději poděkovat, a to je ten dar té Sylvie, že když mluvíš, tak ona pozná, jestli mluvíš jenom tadyhle z této úrovně, nebo jestli opravdu ty buňky to pustily. To znamená, že a to je smyšlený příběh, že jestli ta nějaká praprabába byla náhodou třeba znásilněná, tak ty si v sobě ten děj můžeš níst, že třeba nemáš chuť na sex, nebo je to tak, že ani bys třeba nemohl mít děti. Jo? Něco takové, jak je tam takový ten strach, aby ten potomek nebyl zase znásilněn, protože ona si mohla říct, já se to můžu vystrat. Já nechci, abych porodila holku a zavrhla všechny holky, protože by mohly být znásilňovaný, nebo si to zaslouží, nebo já nevím co. Nějaký děj si tam prostě teď můžeme dosadit. Tak je to zatažený. Teď ta Silva má takovej dar, se jí otevřel, takovou schopnost, že spousta lidí chodí na různé terapie a povídání a říká, jo, já jsem to pochopil a odchází úplně šťastný s vymydlenou hlavou. Ale ona pozná, když se opravdu ta buňka rozsvítila. A to je ta výjimečnost, co se pak děje. Ona, když se rozsvítí, tak pak samozřejmě doma ještě něco člověk zažívá a pak se dějou ty věci, které se dějou. Že tam dochází k pochopení. Jestliže dojde k pochopení, jak mysli, tak nějakého toho souznění, sladění, tak ty se jakoby trošičku povotáčíš na tom otevření do toho středu. Ale ty zkoušky budou furt chodit. Oni chodí i mě. Oni chodí i jí, že jo. A v momentě, kdy ta ta životní situace přijde, tak není vždycky prostory hnedle vyřešit. Není vždycky na prvním místě běžet za někým, halo, pomožte mi, jste mě pomohli minule. Nestává se moc často, nejde s tím hnout. Není čas ti vysvětlit, aby se s tím hnulo. A zrovna tak je to, jsem zmínil tady s tou bolestí hlavy ta paní. Možná, že by byl čas, aby nepřišla, tak nevíme, jak by se to vyvíjelo. Jo? Jenom mi Nelze říkala, jako, že chtěla už přijít, už to bylo tak na hranici, nevěděla rady. A možná by se to posunulo, možná neposunulo. Vždycky se to posune nějakým způsobem, ale ne na prvním místě léčení. Ani to, co vy děláte, že na prvním místě není jako léčit člověk. Na prvním místě je, že já si chci užít to, že ho zvednu z postele. Na prvním místě je, že já si chci užít to, že někdo mi řekne, hele, já jsem si něco jiného, cítím se takhle dobře, když tam dám to stravování, co děláte. A pak nějakým způsobem ten člověk začne jakoby se před tebou měnit, ale to dělá i dobře tobě, takže ty to děláš pro sebe. To neděláš jenom pro ně. Ale co je úžasný, že pak to tam začíná klouzat. Já mám spousta zajímavých lidí mezi těma lidma, kteří prošli skrz ten barák, protože vlastně jeden z nich, když jsme se seznámili, kdy tam pak vzniká nějakým způsobem kamarádství, nějakým způsobem vize další, co se dá dělat, jak se dá dělat. A to je to, o čem jsem mluvil, že si myslím, že jednou budu podnikat a bude kolem mě ještě spousta zajímavých, jakoby, ne, že já budu podnikat, ale budu součástí nějakého řetězce nebo nějakých věcí, něco, co bude prostě i hlásat nebo předávat, že se dají dělat věci jinak a prostě se to nabaluje a v tom je to úžasný. Jako. To musíme si uvědomit, že já nedělám to, abych někomu pomohl. Ne, to mě dělá dobře, že chci jako někomu něco ukázat, že chci sdílet to, co mně se děje. To je vlastně to otevření se, to je strašně důležité, protože já vím, jaký to je, když jsem byl já zavřený.
A do dneška umím být. Říkám, 5 dní jste bouchal na dveře každý den, nebo na telefon. A to není takový, to není takový to zavření, jako jak jsi byl třeba. No ne, určitě, jo, určitě ne. To bylo zajímavé, protože já jsem jakoby chtěl, ale možná to tak nemělo být, protože a bylo tam vždycky hranice nějakého času, než nám to vůbec vyšlo. Já si myslím, že to ani nebude naposled. Ještě k té Silvii, já si vzpomínám, že vlastně ona skrze nějaký, ty jsi mě na něco ptal, nebo v rámci té terapie vlastně jakoby se ptal nějaké otázky a tohleto a já už jsem pak jakoby nevěděl, jakoby kam to směřuje, tak jsem se jakoby stáhnul a Silvie byla ta, co to ucítila a zeptala se tu otázku, která to zase odkryla, takže to je úplně super jakoby kombinace, když už jako ten člověk se, neříkám všichni, ale nemusí to být příjemný ty otázky, nemusí to být jakoby, ale když chceš nějakým způsobem se dostat z toho kolečka, zakrytého kruhu, z nějaký tý, co tě frustruje, co tě trápí v životě, co tě způsobuje bolest nebo na sobě nemáš rád, tak to je jedině právě skrze to, že odemknete vlastně ty zavřené dveře, že jo? Ono to přesně funguje, takže pak tě naženem do rohu, tu tvoji psychiku, totálně do rohu, kdy ona neví, kdy už ani nepomáhá, ani checheche. I breky si může člověk projít, jenom sedí a říká, do prdele, jako co po mně chcete. A teď ona ví, že tam je ten problém. A ona má ten dar, že do tebe vstoupí, ne fyzicky, ale takže v tu ránu ví, jak se cítíš, ví, když potřebuješ čůrat, ví, když tě brní oko, ví, když tě bolí ruka, i když tebe ještě nebolí, tak ona už je tak napřed, že ví, že tě začne ta ruka bolet. To všecko dokáže vnímat, takže v tom stavu ví, kdy je ti špatně, takže dokáže jít energeticky zvracet ven, aby se to uvolnilo, aby ty buňky přesně dokázaly pochopit. Akorát, že tam je ten problém pro ní, že když v tom stavu je, tak potřebuje zase mě a já musím být zase odtušelej, jenom být ten přítomný okamžik. Takže v podstatě jsme herci, který jsou ovládaný z hůry. To znamená, že pracujeme jenom už na čistou intuici. To, co, když mi to tam přijde, jsem v tom a přijde mi, že ti mám myší facku, tak ti vyšiju. A teď to jsou ty zajímavé věci, celá úsměvný, že si říkáš, ne, to ne, ty vole, to po mně nechtějte, jako jo, říkáš tomu vesmíru. No, tak nic, no, za chvíli řekne, dělej. A on ti ta ruka se zvedne a prostě ti, když to přeženu, jako dá facku. Tak to jsou takové věci, kdy si pak s tou Silvou na konci povídáme, říkáme, ona si teda většinou nepamatuje nic. To je ještě to zajímavé, že ona je 3 hodiny v nějakém stavu a nepamatuje si toho moc, jakoby, protože ona vystoupí, až když se to uvolní. Pak říkáme, no to zase bylo, víš. Já si pamatuju, že takovýhle ty věci, třeba, že dej mu facku, nebo ty řekneš, třeba, já si teď vybavuju, jak jste byl u nás v Plus Pragu a byla tam Pavlína, přišla, že má ďábla od čerta na rameni nebo něco takového, to byl váš nějaký. No jo, jaká, to jsou takový. No a ty si řekl, no dobrý, a něco tam bylo s tou svíčkou, jak s tím musela třísknout vozem a jednou to bylo i v tom metru, že ať si tam zařve prostě. Hele, to jsou úžasné věci, kdy fakt jako přemlouváš lidi, aby něco udělali a oni hned rozumově udělají, ne, to neudělám. A teď můžu to jenom přisoudit sobě, jako jo. My jsme tu Pavlínu donutili, tam byl nějaký válec, nějaký svíčky, nový, pěkný a my jsme říkali, ona si s něčím nevěděla rady a Silvie říká, vem to a třískni s tím vozem. Ona, ne, to ne. A teď já, kdybych byl tak řeknu, ty vole, za prvý, stálo to nějaký peníze, taková, ale svíce musí stát peníze. Za druhý, tady bude z toho šílený bordel a za druhý, debilové, jak mě tohle může pomoct, jo? Takže se na to dívám z pohledu, protože fakt jako všichni žijeme v těch tělech, že jo? Ale opravdu, když jsme v tom rauchu s tou Silvou, tak vidíme nějaké věci úplně jinak, ale nevidíme, aby si někdo myslel, že vidíme ten konec. Ne, my vidíme jenom, že musíme na tu cestu navíst a pak se to odvíjí dál. A teď najednou ta Pavlína stála a s tou svíčkou takhle šíleným způsobem třískla vozem, že jo. A teď začala šklebit a říkala, tyhle, co to je?
A teď ona měla na sebe ty nové boty a začala ještě v ty svíčce jakoby dupat. A říkala, to jsem ani nevěděl, jsou ty boty tak dobrý na tohleto, jo? A vlastně všude byl strašný bordel, teoreticky ten mozek, kdyby zůstal zaplej, tak ti řekne, a teď do tohleto uklidí a tyhle ty věci. A jako z ní spadnul obrovský stres. A vlastně jsme se tam 4 hodiny řáchali, tomu jak se uvolnila. A to je přesně to, že na tohleto nejde napsat manuál, jako třískejte lidi svíčkama, nebo to prostě, to když se dostane ten člověk do ty naší přítomnosti a děláme to i po telefonu, ten smích s Pavlínou jsme dělali po telefonu, že jo, nebo ten křik, tak když už zavolají, něco se děje, tak prostě, protože to není, že jsi špatný člověk, že zrovna cítíš bolest. Jo. A teď spousta lidí má to, že zavolá, že jako začnou obviňovat toho, kdo mi tu bolest způsobil. Ale to nezmizí, ta bolest. To jenom rozumově někde uklidím, tím, že někde na ně zapomenu, nebo že mi někdo řekne, je to debil, ještě tě v tom podpoří a pojď, dej si se mnou panáka, nebo nějak se odreaguj. A my jsme prostě, tam se stalo to, že nám taky volala v nějakém stavu a my říkáme, strašně zařvi. A ona říká, já nemůžu, jsem na zastávce, a jsou lidi prostě. A říkáme, zařvi, co nejvíc můžeš. A ona opravdu se urvala jak ze řetězu, zařvala. A ta Sylvie vidíš, co to s tím člověkem udělá. Tak to jsou pak stavy, které, když ten člověk zažije, tak přesně vědí to lidi, o čem mluvím. Nevím, jestli se to dá z toho poslouchání, ale přesně, když už si něco zažil, tak víš, o čem ten rozhovor je. No. A to, aby si myslel, no tak jako, když jsou takovýhle, tak jako, proč říkají, že sami zažívají ty věci? No, protože to nejde jako v každém okamžiku. To opravdu neřídí náš mozek. My jsme jenom řízený a nám se dostalo takového zjemnění, asi díky tomu, že jsme spousta let jako nechodili běžně do práce, ale mohli jsme se věnovat sami sobě, ať už přes různé hladovky a pobyty ve tmě a cestování do fakt takových mystických míst a hlavně tam žití. Jo. To je další věc. Těch technik jsem prošel spousta moc, ani jsem nevěděl moc, jen jsem věděl, že něco v sobě hledám. A když už přijde takové zjemnění, tak on tě to furt zkouší dát, to zjemnění. A není vždycky čas na to, aby se tobě udělalo dobře. Ještě nemá být. Všichni jsme na cestě, takže nikdo není mistrem. Ale aby jsme se tady mohli prožívat, tak se navzájem potřebujeme. Potřebujeme to samotu, ale potřebujeme ty druhý, protože bez tohle rozhovoru by se moje pusa nevypovídala a tvý uši by se nenakrmily. To je celá věc a i obráceně. I ty si něco řekneš a už to máme spolu vyzkoušený. Vždycky si v těch rozhovorech sedne, takže je to vždycky příjemné. A nemusí se to hned prodávat, že jo. To je jasný. Je to prostě přesně, je to jenom naladění. Ne, já jsem rád, že vlastně poprvé, co jsme zkusili něco nahrávat i pro ty lidi, já si myslím, že to bude hodně přínosný. A ještě se zeptám, co je Yoga Studio, jak bys nám ho popsal? To je vlastně studio, kde Pavel ze Sylví jsou jak doma, že jo? Tady vlastně. My jsme doma, já jsem teda úplně tady doma, Sylva je jinde se svým přítelem, ale je to doma, není to doma jenom pro mě, to v žádném případě ne. Já už nějakou dobu mám pocit, že nepotřebuji abych něco vlastnil úplně, i když to fyzicky vlastním. Takže říkám, že to je doma pro každýho, kdo má odvahu šáhnout na tu kliku. A co se tady děje? My se tady prostě prožíváme, tak jak jsme to tady popsali. Moc zatím neprezentujeme nějaký pobyty a tyhle věci a vůbec se tomu nebráníme, protože to všechno vzniká hodně spontánně a ten, kdo se tady zasekne, jak se tady zasekne a jakým způsobem prožívá a my se prožíváme s ním, ať už zažívá cokoliv. No. Tam na těch stránkách se dá něco dočíst, nějaký základ našich a věcí, co děláme, ale on se to nedá naplánovat. Ono děláme i se zvířatama. Tomu jsme se dostali taky nádherný příběh. Já jsem si pořídil štěně, aniž bych nějak extrémně chtěl.
chtěla ho moje dcera, jak to tak bývá, že bude častěji jezdit za mnou a takový, no tak jsme si pořídili psa. A on samozřejmě jak rost, tak jsme zažívali okousávání stromků a různý ty. A ta Silva si s tím zvířetem začala povídat a on to přestával dělat. V momentě, kdy si s ním popovídal, tak on nedělá tohleto nebo tohleto. A jsme zjistili, že ona má i schopnost mluvit se zvířetem, ale asi jedno z největších, jako když jsme ještě hledali, jestli jo nebo ne, tak mi nějak volá a říká, já jsem byla v zoologické zahradě a tam jsem byl nějakým jakoby žebříku, kde je plošina a tam byly vzadu asi 5 žiraf. Já jsem si s tou jednou zašla povídat a ona ke mně přišla. Že jsme věděli, že něco není úplně, že zase i ty zvířata, že je něco jinak. A od té doby hlavně lidi s koňma a teď vlastně poslední věc jsme měli, paní s kočičkou volala a zase není to o tom, že ty zvířata nějak zachráníme. Jsme schopni říct asi, protože to zvíře jakýkoliv dokáže stahovat ty věci z toho pána majitele a vnímá nějaké věci. Takže s těma zvířatama mluvíme, když je potřeba. Paní volala, že má kočičky s rakovinou, takže jsme trošku něco v paní dávali nějaké uvědomění, přestože se zabývá duchovním, ale to je přesně to duchovno naučení přes rozum. Si myslím, že když si něco načtu, že osvícený člověk se takhle chová, že jsem osvícený, nebo že se musím chovat. Ne. Já jsem přesně v tom Osho centru v Indii zažil, kdy zapomeneš na všechny poučky, kdy tě je tak blbě, že nevíš ani, či seš, kdy prosíš Boha, to jsem neprosil jenom tam a vůbec nejsem žádný křesťan. Když jsem byl v base campu Mount Everestu, jsem se tam chcípnu, prostě doslova chcípnu a tam opravdu si ani neuvědomím, jak často používáme Pane Bože nebo Ježíši Kriste. Jo. To je tak běžný slovo jako ty vole pomalu. A je to nějaká pomoc berlička, takže tyhle ty věci jsem zažila tam opravdu, když už nevíš kudy kam, tak se obracíme k těmhle věcem. Je to jedno, jestli to je berlička nebo to funguje, to je tak individuální věc, že ani já přesně mý vědomí, já jsem prostě fakt jenom ještě člověk, který žije ve vědomí, nejsem žádný osvícenec, jsem na nějaký cestě jako všichni. To, že se mě probudili nějaký dary, kdy dokážu se dostat na určitý věci, to jo, to vím, to vnímám a předávám ten, kdo má zájem, ale víc toho nevím. Takže jsme tam pracovali s tou kočičkou i s ní a kočička teda odešla, ale přišlo tam obrovské smíření a ta paní dokonce psala, jak zažívá obrovskou radost vnitřně. To jsou zajímavé věci. Děje se spousta. Ale jeden taky těžko pochopitelný, volá mě brácha, že jo, kvůli vlastní mámě, že nějak se jí podlomily nohy a spadla na zem, myslím, ať se na ní napojíme se silou, ať tam přijdem a ti přijdem pomoct tak jsem Silvě volal, to určitě jo, a říkám, co se děje, jako říkám, ale nebudeme ji léčit, mě jenom zajímá, jestli je nějak konec pro její tělo, nebo jak to, Silva, když se napojí, tak vstoupí do toho a říká, ale jako, to mě bolesti strašně moc. Nemá odejít, ale to nebyla moje prvotní otázka, jestli má odejít jako z toho těla, to mě celkem nezajímalo, ale říkám, já jí nechci pomoct jakoby tím, že na ní někde přiložíme ruce a nějak se jí uleví. Má si projít nějakou záchrankou nebo něčím, aby něco pochopila. Ona řekne, že jo. A tím to pro mě končí. A vlastně to beru jako jedno z největších prozkoušení, kdy vlastně ty se neposereš a neběžíš nedle přiložit na mámu ruce, aby se jí zrovna ulevilo. Ne, protože jsem já jako přesvědčený, že příště by dostala tu bolest jednou takovou a mě by to zařídil ten vesmír, takže nebudu mít ani u sebe telefon. Tak ať si to radši odžije teď a pochopí a myslím si, že jo, že nakonec máma nedostala ani sílu zavolat záchranku, s bráchou se pohádali, celá na krev, emoce tam vylítaly, takže se tam něco vyčistilo mezi nima, což vidím strašně jako důležitou věc, protože ji má rád, žije s ní. A
to byla jedna věc a pak říkám, mami, je potřeba si začít šťavit šťávy po ránu na lačno, že to jsou ty různý jogový očistní techniky, na který bez tak taky dojde, se někdy budeme o nich bavit, o minimálně, jak co se pro sebe můžu dělat. Je to jednoduchý s jabkem a s mrkve a s takovýma věcma, říkám, takovéhle věci dávej po ránu, aby se to tělo trošičku detoxikovalo. Týden na to jí říkám, asi budeš mi průjmy a ona říká, jo, já už je mám. Říkám, no to je přesně ono. A odchází, takže se uleví jak fyzickému tělu, tak ty psychice a pomaličku se to začne rovnat. Není nikdy, nejde to prostě, nejsme boze, aby jsme něco rovnali, protože Bůh není ani léčitel. Bůh zmíní, jestli existuje Bůh, nebo je to jedno, jestli je to program, kterým žijeme, nebo jak to je, nebo jaký zdroj energie, ten nemá potřebu posuzovat, co je dobře, co je špatně. To posuzuje fakt jenom rozum. To si musím uvědomit. To je tadyhle někde nějak nastavený v tom rozumu a to je ta naše roztříštěnost. Takže by rozum je překážkou. No, je úžasný, dokud on nás baví, dokud vítězíme. V momentě, kdy nevítězíme, tak je nám z toho strašně špatně. V polaritním světě musíme zažívat obě věci. A tady jsem moc rád, že jsem u ty mamky zaprvé, že tady zůstala, protože ať vědomě pracuji jakoby se smrtí, tak nikdy nevím, jak se mě dotkne smrt někoho takhle blízkého. To může být prozkoušení, o který nemám ani tušení, kdy mě to může zavřít pusu na několik let, a nebo kdy se opravdu usměju a půjdu dál, protože řeknu, hele, teď je to tady strašná dřina na tom světě. To prostě já nevím a to furt vyhodnocuje rozum. Nejlepší stav toho bytí je to, co já zažívám józe, a když vidím, co ty lidi zažívají, když jdou domů, já tomu říkám zhulený. Kdy opravdu jenom tím svým bytím, tou přítomností, a máme tam samozřejmě i kameny, nebo samozřejmě to není. Ta Sylvie, když jsem mluvil o těch jejich darech, tak jeden z dalších jejich darů je, že vnímá kameny. A vnímá, který kámen je k vám zrovna potřebný. To znamená, není to tak, že si vybereš kámen a ten kámen u tebe má být celou dobu. To se straší, jak ty se měníš, tak se mění vibrace toho kamene, tak mají vliv ty energie, jaký tady fungují. Ty Sylva má ten dar, že popřeskládá ty kameny různě a mění je, když to zavolá, tak jde a přerovná tady barák s těma šutrama, tyhle věci. A pak ty vibrace jsou tady zase tak, jak mají být. A to není o tom, že potřebuje vědět, jaký sem jdou konkrétní lidi. Ten vesmír to přesně ví, jaký sem přitáhne lidi na základě, to, jak ty kameny tady jsou. Tam fakt jako toho rozumu už moc nejde dát. A pak se dějou ty věci, kdy ty lidi opravdu jdou domů a můžou být málo pohybliví, je to úplně jedno, jak jsou pohybliví. Můžou to být lidi jako ty, kteří mají samej svál a nemůžu po nich chtít, aby natáhli ruku tak jako já. Když mám ruku vlastně jenom šlachy a dá se říct, že od rána do večera si hraju s protahováním a s decháním, když mě to zavolá. To nejde, že jo? To nejde vůbec srovnávat a není to vůbec důležitý. Důležitý je, že ty se dostaneš do toho přítomna vnímání toho dechu, dejme tomu ty muziky nebo toho hlasu, dokážeš se nechat víc vlastně. Ty se staneš jenom tím, že přijímáš a zkoušíš si, jaký to je. Abys to pak dal do toho běžného života. Si vlastně jenom odezdáš tomu procesu, vnímáš, jak ti ty nohy stojí na zemi a ta páteř se ti různě takhle rovná. Dneska, Pavle, ti děkuju za to, že jsme oba našli ten čas a že to doufám pro tebe byla i nová zkušenost. A já si myslím, že určitě to nebude naposled, protože Pavel a jeho energie je velice zajímavá věc a má hodně co předat už jenom k tomu zamyšlení, jak tý možná tomu jinému pohledu, úhlu pohledu, směru, nastavení, cokoliv to může být. Pavle, já určitě z toho něco vytáhneme a dáme to, prošerujeme to krásně a uděláme pár popisků a ti moc krát děkuju. Děkuju, Davide, děkuju, že jsi k tomuhle donušil, protože to je nový poznání. Děkuju všem.